Tak čau, to lidi, tady je Michal a Zgir. Ahoj. A vítáme vás u dalšího parkour videa a dohráváme mapu, kterou jsme hráli tenkrát v únoru a je to ta mapa, která se jmenuje Creeper's Revenge a jak vidíte v chatu, tak jsme tady teďka zkoušeli, protože bohužel už máme server updatenutý na 1.8.7, takže bohužel už nefunguje set home, ale funguje lomítko spawn point a potom se musíte ještě tak zabít, když vás nezabije něco jiného, že a když si dáte respawn, tak vás to dá, tak vás to spawne tam, kde máte ten spawn point nastavený. Takže jsme tady teďka zkoušeli, protože vidíte, že jsme několikrát umřeli. Tak jo. Zezadu. Taky teďka si tady vzpomněl, že tady na té mapě vznikla jeho slavná hláška zezadu, prý tady někde u těch dveří, nebo jak se říká. No. Tak jo. Takže já si pouštím stopky, dneska máme úterý 25. srpna po 3. odpoledne a taky na kterou seší stranu? Já tak nevím, tak chodí tu. Počkejte, ještě rozbuchnem, že za tam vás hodím po chatu. Sorry. Nic. Teraz. A díky. 3 a 1 nahoru si mě pomohlo, tak jo. Takže jdeme skákat, takže hop. A tady se to dá, protože tady je protek, takže to je. Ne, počkej, tam jsou si všechno ty rubriky. Spawn point. A když spadnu, tak si dám lomítko kill, takže to uděláme rovnou, že už jsem spadnul. Kill. Joj. A teďka ještě... Ale už je to tady výborně, už nemusím ani psát nějaký blbý home a takový hlubosti. No. Au. Jak se vypadnu ze světa? No a tebe, aha. Mě to nepotřebuje na ten bok. Ale vedla vždy. Ne, já jsem zase spadnu. Kladě se asi nezvyknu na to, že budu umírat. Aha, mě to portuje tak 20 sekund potom, co to napíšem. Tak lepší 20 sekund než 20 minut. To už velký rozdíl. Tak pod spam point. Ty vole, já jsem furt nerozběhně, já vždy dám ten shift, já jsem retardovat. Kill. Pah. Já tady nemůžu skočit golišovou otočku. To je dobré. Pojď. Teďka toho mě skočit, pojď. Ne, já parkour ne. Já jsem toho spadnul, ale ty jsi chtěl parkour. Já jsem dlouho neskákal. Já taky ne. Už nemám v prstoch. Ne. Počkej, já jdu na tuto stranu, to nejde, já tady to nemůžu skočit prostě. Já dám, už čtvrtýkrát jsem do respawn a mě to dalo zase dole. A už jsi nahoře. A se vidím dole a topím se. Já tě vidím nahoře, spawn point. Jo, mě to jak bobně ten spawn point. Ne, Zekir, já se to mám skočil na jeden záták, do pěrdole, pěrdovaté. Kde to jsem? Já tady jsem. Proč jdeš tam? Čo? Proč jdeš tam? Tam to neskočíš, tu golišovou otočku. Za těma glowstone má žebřík, ale ten se musíš trefit, tam neskočíš. A to se natočím. Počkej, mi se to teraz laguje. Najednou. To je triple dele, ty chovado, ale to se laguje. Z glowstone si chtěl říct, ne? No. Říkám, asi bude chvilku trvá, než si zvyknu na to, že se musím vždycky zabít, když spadnu. To bude hodně smrtí. Ne, děky, mě z toho jebne. Já tam neskočím. Na, do prdele. Mě nefunguje mezerník nebo co? Toto teda pěkně začíná to video. No. Taky už na straně a začínám být pomaličku taky. Ne, jsem ještě na straně. Ne, co to bylo předtím za ty zprostý slova? Nějaké. Nedělej, že nevíš. O, tady jsou dveře a já nevím, co s nima. Spam point. Ne, vážně, také. No, povedz. Já to nebudu opakovat. No povedz. Checkpoint. No checkpoint to nebyl. Ne. Já se spadnu. Ach, já to tam zase kytá na hovadiny. Aha, zrobil checkpoint. Sorry, musíme šetřit. Ne. Já to je šmejt.
Ne. Ne. Ahoj, Zekin. To je šmejt. Zavřít. Říkáš, že musíme šetřit. A mě to nezajímá. Že máš YouTube money, tatíko. Šetřit. Kde pak jsi? Tu. Já, tam jsi. Zkusíš to zničit. A dobře, jak si to nech puštěný, ale já to neskočím s tím. Jo, schazuje. No tak počkej. Uhní, uhní. Ty vole. Říkám uhní. Já díky. Aňovno. Tam spěrdanaj. Spěrdanaj z mé brambory. Táhni do brdala. Spěrdol se. Hej. Hej, já chci checkpointu, tak mě ne. A nebo že už. Hej, what? Dobre. No tak to bude už klid. Od tě shodím. Ty vole! Hej! Ne, díky za bus. No počkej, nech to mi povím aj. Ty vole! Zapni to! Ty no jo, tady dobré, to máš. Ty to máš, ti zapnu. Ty to budeš renderovat, ne, takže rob si vlosti. To je jedno, já mám místa dost. No. A už je nekonečno. Ty vole! No ale co je, dal jsem ti bus jako ty mě? Ne? Zapni to. Počkej, iba to stačíme si. No, tak. Ježiš, my jsme ne, my jsme šílení. Tady budeme hodinu jezdit po skluzovce, ne? Já tady to musím zavřít, protože mi to hrozně vadí, ta voda. A je to zase pustit, tak to. Tak pojď spawn point. To už až tam. A, ah, kodišový otočky, po sousedu. To ti vždycky nešlo, myslím. Je těžké. Pojď jo. Kudu teď v pohodě. Ale jo, to je takhle jednoduchý jenom. No, to jsem hore. Aha, to je sviňárna. Tam jej berem blok to. Aha, tady máš bloky nad hlavou. Tady už je strop, aha. Tak já jsem nahoře. Spawn point. Počkej. A, já jsem to skočil. Já to skočil. A teďka to neskočím, teďka spadnu, sleduj. Chceš vidět, jak spadnu? No počkej, o mě se to nějak buguje. Kam mi spadne? Respawn. Co se ti buguje? No všetko. A to znamená co? Dačo. Jdeme zabugovaný server. Proč zabugovaný server? No to jde v pohodě. Hej, já prostě vždycky. Dívej, já jsem otočený na tu stranu, mě to otočí. A čo zabugované? No, zase. Hej, vák! To máš zabugované, prostě já jsem otočený tak, ale já to otočí tak. Ne, tak já jako tě to neotočí. No, tady si dej spawn point, ty to nemusíš furt ten hrobík chákat. Dobre, klud. Aťka tě může schodit. No, ty spadneš stejně sám. Já to prostě neskočím, ten skurvený bok. Skákej, no, prosím tě. Trikrát ještě, počkej, nejme začne trikrát od oči, víš. No, kým? Už první raz. Zase. A nebo kde ti jenom myška? Nie. No, dobrý, skákej. Skákej. To se nedá. Ty vole. Já jsem ti říkal, skákej. No, já to neskočím prostě. Jau. Počkej, to zapomněl nějak po druhý. Zeky. Skákej. What? Mě to zase buguje. No mě to buguje, to se nedá. Já to nemůžu skočit. To se nedá. Ty vole, já to prostě neskočím. Hej, nedáme si game mode 1, nevčeletíme tady ten úsek. Hej, a mě to transportuje dole, jakože, no jasné. Já tě vidím nahoře. Já ne. O to má zabugované. Já tě furt vidím nahoře. Ten kopří. Co to je úplně zabugované? Tak to přeletíme tady ten úsek, počkej. Tady game mode 1. Nejsem spawn point, nedávám, nebo dám, no.
Touch tam point. Hop, a jsem tu. A teďka jako co mám dělat? Já teďka musím zase skákat dolů. Předtím jsem skákal nahoru, tak teďka zase skáču dolů. Stalaguje. Sejdu. Dobrý, skočil jsem to. Yes. Víš, že se to dalo srač. Co? Nic. Víte ho lidi? Chudom, mě to chce osrávat. No, ty se ten pravý se ozývá, ten pravý. Jo. Ty jsi mi akorát skočil do výhledu, skočil jsem to. Já taky, mě to předtím neskočilo. Tak. No a teraz? Ten zátah. A teraz? Taky jenom měl si na hru něco sebrat? Ne. Tam to pačka. Tam je ta česká. Jaká? Pojďte prosím tě do ty česky, tam na druhé straně na stě. Počkej. Nalevo, na nalevo. Tu. Co tam je? Dia, Oeber. Tak tu páčku vem. No myslíš, že potřebujeme no. Páčku? Ty ale ty jak jsme to tam měli vzít? To je třeba, že tady nic nikde nebylo. Tady na ty naší straně. No. Tam prosím tě polož. Počkej, mi se to teraz pěkně laguje. A otevři tu tajemnou komnatu už. Kam jsi to dal? Co to bylo? Ani to to nefunguje, no tak ticho. Tak tady na zem, zkus to na zem. No, no. Vidíš. Jsi se mně. Spíme? Au. Tady se to úplně laguje, však aspoň to nebuchaj, když se mi to ještě laguje. Checkpoint. Beru půlku. Spíme? Daj mi to. Já mám dýja. Pojď se vyspat. Jaký je, pojď se vyspat. Jsem položil pačku. Vidím. Spíš? Jo. Co pak to je? Ou. Běž první. Čo? Jdu pačku třeba do toho. Víš, mám, že jsem mal pri sebe pačku. No a co s tím? Nič. Iba, že teraz ma to spawnulo, neviem kde. Na tě vidíš, že se šu postavit, takže... Ne, já jsem tam zakytal, čo? To má zabug... Do prdele. Ty jednou smyčka je to zabugovaná. Bohužel. Jo, když se ti to tak laguje. Tak něco nelaguje nic, za to mě to jde v pohodě. Aha, tak tudy asi ne, takže zase můžu jít zpátky, to je pěkný, nemyslíš? Čekej, kam hledat, já musím za tebou vydrž. Ne, já jsem to zase naučil do prdele. Kurva aha, díra. Kurva díra už tady to. Aha, to jsem na konci. Oh, Fortune 3. Počkej, Lukáš, čekej. Prosím, čekej, nech mi to, ať to můžu natočit. Už to myslím, že co tam bylo? Dal si, že Chrome Patch Fortune Series, ano, Diamond Sword Sharpness 3, 5 dia, Strike TNT, 7 Golden Agety, 1 Bottle of Chanting. Epilog, toto je konec, doufáme, že se ti mapa líbila. Mapa Creeper's Revenge, autoři Kuba a Kostka CZ, YouTube, Kubův Minecraft, LP, CZ Kostka, kolik máš getů? Ani jednu. Ooooo. Já jsem to všechno zabral. Má nejdi, že si všechno sebral. A ještě toho je. Pozeraj, a teraz pozeraj, hej do ty česty. Tak vem. Já ještě taky něco vezmu, čekej. Beru furt stejně. Dobrý, já mám plný inventář dia. Ne, já si zoberu radši toto. Ježiši, tak čekaj, já si dám Game Mode 1, ať. Přežiju. No je. Ooo, pojď se, ty vole, takový dia spadlo dolů. To jsi měl vidět. Počkej. Kde jsi? Ligo rozpadne. Ne, Zeky, stačí. Au. Oho, také dia s těmi vyhotěli. Game Mode 1 a jdu nahoru. Víte, že taky jdeme odbuchnout mapu?
Počkej, já to chcem všetko vyhádzať. No máš Jako to ich trochu. ešte za sebou tolik. Já vím. Jak to tam jenom padá do ty lávy? Máš jiný zekir? Počkej, ještě tu jsou. Já se chci natočit. Šup, házej, můžeš. Tolko, tolko diamať. Tak se si na tom svým serveru King. Ne, zekir, neser. Pojď, já chci natočit, jak odbouchneš mapu. Dobré. Tebe co mám ještě při sebe ten Schwarzen 3 a Sharpness 3, já to nechci. Takže najprv pojde toto. Možná to bude ti dvě TNTčka, ne? Ještě sem třeba TNT a sem TNT. Teoreticky by to mělo způsobit výbuch všeho. Všech třech. Prásk, prásk, pum, prásk, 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 pum, prásk. Jaký jsem? A jaká si můžeš užít glowstony. Já ti s tím pomůžu to naklást. Jorujem časovanou bombu. Co? Zapálím, tak vedle toho ten tečko jdem jdu. Jo jo, my teďka točíme zrovna parku, no spíš už jsme ho dotočili. Teďka už odboucháváme mapu. Aha. Máme se připojit. Počíte, počím. Ale je to na verzi 1.8, takže... Jú, to je výbuchů. Akorát to malinko buguje, protože já furt ty glowstone nevidím. The gear? Dobře, ty, tohle se ti povedlo. Aha, spadnul Skype? Koho? The gear volá? No, zvedni to. No, ahoj, The gear. Ahoj, já se toho nevdělí. Co se stalo, to nějak spadlo. Ale nic jiný, co to spadlo, tak já nevím. To asi musíte mít nějaký problém vy dva, protože mě to je v pohodě. No tak ale to spadlo, ne? Já nevím. Tak. Ještě něco na odbuchnutí. Co má mapa? Zbytek mapy? Aha, tu je. To je ještě něco na... Jestli se nechcel načítat. Ještě něco na odbuchnutí. Takže se nechcel načítat. Však v pohodě. Tady je ten checkpoint. Prask, pum, prask, pum, pum, prask. Pojď taky, TNT Snake. No už, jde. Pozběra podíky. Už rastě. Ty jo, to boucha. A máš pravdu, že se to malinko buguje. Nenačítají se mi ty textury. No. Až teprve teďka se mi načítá, jak to je postupně ničený. Třeba nevím, jestli tady to přežilo nebo ne. Nepřežilo, ale tady to přežilo. Je tu. Hop. A tady taky přežil takový ostrůvek. Bum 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 bum. A nic nezůstalo. Poucháme mapu. Poucháme mapu. Bum prask. Takový výbuch, tady to odhodilo to TNTčko. A je to jako řečo? Aha, i tu už nesu, lebo jsem nechce načítat. Aha. No, dobře. Jsou tady ještě, je tam taky přežil takový menší host. Hele, tady jeden přežil. Ne. To ještě takto jdem obstávat. Ale počkej, to ti nebude držet, počkej, to ti pomůžu. Ale... To by ti tam nedrželo, protože jakmile bys to zapálil, tak by to spadlo ty TNTčka. Počkej, tady ještě přežil takový velký kus ghoststone nahoře. Ale to budu buchat za sebou hned. Chápeš? Řekl jsem ti, já ten jeden podestavil, takže ten, když tak ti potom odpálím, až si řekneš. Myslím, že dojde k výbuchu brzo. No, pej, půlka ti spadla dolů. Na čo? Rozpozni na tu vodu. Tak utěčí dole. Vidím, vidím. Rozpozni na tu lávu. Já letím dolů, já letím za tebou, tyjo. TNT Snake. TNT Rain. Myslím, že mi to trošku laguje teraz. Jo, já to vidím, ta voda mě chvilku levitovala. No, pěkný, pěkný. Víš, sice to nemám načtený, konečně. Tady to bouchá i dozadu. Ty vodě, pěkný, pěkný. A jaká odbouchne tohle, to jedno.
Připraví k výbuchu. Nemoli, co nastane. A nic? What the fuck? Já už to bouchám. Já se ještě odbuchávám. Tam byla točka, jsem to buchal už. A to z kolenice. Počkej, ty kole, já se chci podívat, tak čekej chvilku. Už nesu. Hej, říkal jsem, že se chci podívat. No, tak, a už se dívám, už se koukám, už se koukám. Bre, tady v té mapě moc nezůstalo, tak cvak. Dohrali jsme aj to Assassin's Creed. Jo, to jsme dohráli, to jsi přece tenkrát točil. A hej, hej, to jsme, hej. Počkej, tady to. Mi to přišlo na um, že? Bum. Ještě něco je. No, ještě tady máš místnosti, podívej, tady máš třeba, tady máš ten parkour s kaktusem. Nahoře potom. Počkej, tam je čistka. Tam je čistka, tam jdu. Tady to si chci odbouchnout zase já. Prásk. Peč. Nic? Já už to bouchám. Dobre. A pane, tady ne. To co s toho mám já. Chceš to odbouchnout? No tam to je u báve. Ale to bože, tu jsem to odbouchl. No já už jsem to taky odbouchnul. A pane, tady máš ještě nahoře parkour, řekni. Parkour se mi nechce. A tady máš místnost ještě. Kde? Tu, tady. Tady máš, jestli si pamatuješ tenkrát takový ty knihovny. No pokud se, počkej, co tady je? Jo? Pamatuješ tady na to? Tady na tu knihovnu? Podívej, Zekiri, tady, podívej, než to odbouchne. Pojď sem. Pamatuješ pavučiny? Podívej, Zekiri. Hej, pamatuješ tady ty pavučiny? Jak jsme se přes něj mohli dostat? Hej, už si pamatám, co to. Co je tady v té čestce, počkej. Ó, pojď si do té čestky. Ó, bottle of enchanting. Výbuch. A ta čestka to přežila? Ne, nepřežila. Ó, taky knihoven výbuch. Počkej, pavučin, ty mě nech. Schválně, co se s nima stane. Puchli. Jo, tady si to pamatuju moc dobře z toho února. Co ty, Zekir? Co? Pamatuješ si to tady z toho února? Nechci glowstony. Faja. Nechaj to ono, sorryť. Hehe, jo, tady už to hoří. Prásk. A já to tu podpilujem. Právě tady ti to nebouchlo. A pozri se tu ku mně. No to tu celé hory. Já to jdem podpálit celé. O, co to je? Co je? Čo? Wooden sweep, ale já mám takovou divnou texturu u něj. Jako? The Kir? Pozri. Vidíš to? Počkej, pojď sem, to si vyskrinu, počkej. Pojď sem, takhle do pozadí toho ohně. Pojď sem. Ty vole, to je nějaký velký. Víte, větší než ta moje postavička pomalu. Počkej, udělám si screen, počkej. F2. Rubikové kocky. F2, rubikové kocky. Dobrý, mám screen. Chceš taky? Půjdem se, počkej, si vyskrinu, to dám ten screen na Facebook. OK, mám. Čivo, co to je? 1.8. A ne, proč nehrát 1.8? Tohle to dobře hoří. Kde jsi? Taky, kde jsi? Tak. A tam jsi. Hoří, hoří. Ještě něco. Ještě něco odbuchnu tě. Tak odbuchneme teďka strop, co ty na to? To tu rozbuchávám celkom. Se to připravujem. Výbuch. Bacha, demoni, co je? Prosíme všechny, aby opustili nebezpečný prostor.
Oh, jíra. To stejně skoro nic nezbylo. Ježiš. Hej, Taky, pej, co kolik je? toho ještě? Ty vole. Ty si užij glowstony? Tak můžeš. Co Já mám zas? časovanou bombu, zase toto vedle zapálím. Už to hoří, Tam? už to hoří, už to bouchne. Výbuch. Pamatuješ si to tady dole? Taky, pamatuješ si tady tu místnost dole? Počkej. Podívej. Pamatuješ si to tady dole? Aha. Trošku. Jo, tady nějakých moc glowstone. Počkej, někde byl myslím začátek, tady ne? Jo, pojď, tady začátek, pojď. Chválně, jestli si na ten začátek vzpomeneš. Počkej, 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 teraz nevím, kde si. Tam se Jakoby zase před tou odbouchávám, místností, to jo? počkej. Tak pojď ještě tak před tu místnost. Co byla, co jsme teďka odbouchli. Aha, tu. Hej, jsem pod tebou. Já Vzpomínáš si si? pamatám. Tady si ho pamatuješ? Já jsem stál tu. A ty vedle mě. Já jsem teďka pojel na video, co? No. Který Aha, jsem ti potom poslal. enchanting. Jo, tam byl taky, myslím, někde nějaký v té knihovně. Dobra, Asi finish, ne. konečně. Já se tady odbouchnu ještě těch pár gou, z toho, co tady je. Výbuch. Tak to asi můžeme zdárně ukončit tohleto video, ne? No. Tak kam půjdeme? Nějak jsme si to zapamatovali. Potřeboval jsem tady takhle nahoru na ten spawn. Kde jsi? Co? Kde jsi? Jo, tam jsi dole. Pojď tak tady jako nahoru. Nechci rozpadnout. Počkej, to tu nějak ještě přežívání. Já nevím, co tam bylo. Počkej, počkej, podíváme se nejdřív, co tam bylo bylo. Já už se moc Tak nepamatuju. počkej, iba jedno zrnitečko tam je. Dobrý, aspoň máme. Já si to tady pamatuju. Tady si to moc dobře pamatuju, tady mě to vůbec nešlo. Já to nevím, je tam. Tady ta místnost mě vůbec nešla. Já moc dobře, jo. Vím, že tady ta místnost mě vůbec nešla. Jako tu už nesú tie glowstony, no tak se to nelaguje. Přesně. A bože, nech 523 ten tečok. Počkej, já se schválně taky mrknu, teďka, jak jsi to řekl, jakým to taky zajímá. Statistiky, bloky. Hej, Já ale ten 100, já Wooden Slab vypadá. 146. Ten bude slepý, ale dobrý, co? Ahoj, pozri, keď to použijem, tak vyzerá normálně. No. Výbuch. Počkej, schválně, jak daleko mě to odhodí. Nic? Jsem na to ani nehlo. Máš kreativ. No ale tak, vidíš, mě to mělo ten výbuch odhodit, ne? A nic? A on ten slep v ruce, no to snad ne. Pojď Zekir, ukončíme to. Pojď ukončíme to tady jako hezky s pohledem na tu knihovnu. Můžem? Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, jak vidíte, tak Zekir má nějaký nádor. Budu muset provést operaci lávou, aby jsem ho to zbavil. Tak jo, a my se s vámi teda pro dnešek loučíme, to je šmejd. A zase Ještě. někdy. Ahoj.